Jediný, který seš, tak ti důvěřuju v tady tomhletom, to, že se tady opravdu vrátíš. To jsem nečekal. No, a jako takhle to nebyl, že jsi to nečekal. Hele, opravdu. To jsem fakt nečekal. Jsem do poslední chvíle... Já jsem myslel, že buď Regínu, nebo uděláš Míšu, protože se mě tam taky ptali na to. Na Míšu ne, protože opravdu Míšu mám ráda a jako jak se teď budu cítit, s Hanzem se cítil blbě a teď se budu cítit ještě s tebou. Ostudu ti neudělám, to můžeš být klidný. Ale ne, že ostudu, ale prostě budu ty se mi tam cítit trapně. rozumíš, já tam nemám No, brečet. nebudu se moc smát, viděla, to není moc velká sranda. Děláme tam spolu nějaký show. No. Vladku. Sakra, ty vogo, já se snad nedožiju, abych měl pořádný soupeře, ty vogo, snad vedle sebe. Prvně Hans, teďka ty chceš jít dom, to je strašný. Ale já už jsem ti ten svůj důvod řekla. A... Já to vím, já to po jedné stránce chápu, ale nečekal jsem teda ani ťukem. Tohle není normální. Tohle není normální. Jak to bylo s Hanzem, ty vybere si jeho. Přesně tak, a že s sebou nechce nikoho, kdo chce prohrát. Nechci pípat. No, je to fakt kuku. Ale teda to jsem nečekal, že zrovna mě. Já jsem nevěděla, že za tebou mám předem přijít a říct ti to. Ne, no tak udělala jsi, jak jsi udělala. Uvidíš, že jsi si udělala chybu nebo ne. Já to prostě cítím v tobě, že ty jsi prostě ten nejsilnější článek. Ale aby si se, tak jak ti říkám, aby si se nebyla moc jistá v kramflecích. Mě jako... trošičku lidi dali víc, tak mě to trochu pozvedlo. Ale to, co bylo minulej týden, předminulej týden... A ti toho dali ještě víc, prosím tě, pusino. Tak aspoň přijdeš, že budeš tak... Dej mi tu ruku, asi plásnu s tebou, protože to je hrozně, já to tak nenávidím. Já tě mám ráda. No, dobrý, no, tak to stačí, zas tak tě rád nemám, no. Já vím, no. Ale jako radost mě neudělala jsi mi radost. Já vím. A tě pomůžu vařit. Jako jsi vzala Vladka, protože nejsi rovná Regině v souboji, v ústním souboji. Toho se zbála. Já jsem blafovala vás, protože jsem měla takovou... Ty jsi mě blafovala, tam jak jsi brečela, ty jsi mě blafovala, tak potom si opravdu faleš na to, co říká Petr, teda Michal. No dobře. Ty si neumíš s ní do souboje, do ústního souboje, protože když bys to prohrála. Tak si vezmeš chudáka Vladka. Ne, nepůjdu s ní nikam, protože vedle ní nechce ani sedět. Míšo, ty se zamysli nad tím, kdo je ten falešnej teda tady. Takže prosím vás, až budete chtít každý domů, vemte si do souboje Vladka, 100% se vrátíte. Vlado je náš lístek domů. A chceš jít domů ty, nebo co ty si chtěli domů? Že jsi furt stejná, Věro.